Dobrovolnická aktivita na podporu chebské nemocnice s názvem Pečeme, vaříme pro chebskou první linii se již od podzimu snaží dle svých slov dodat trochu energie, povzbuzení, poděkování a péče zdravotníkům, kteří právě v těchto dnech mají největší zápřah. Je to přidávka povzbuzení a energie chebským zdravotníkům. Já už vlastně nevím, kolikátá. Od října jednou týdně zhruba. Začínali jsme dvakrát týdně. Vozíme sem pro zdravotníky trochu povzbuzení, ale jako hlavně symbolického poděkování, vyjádření respektu, úcty k tomu, jak pořád prostě drží nad vodou tu nemocnici. Komunitní a osvětové společenství v Chebu koordinuje činnost dobrovolníků a iniciátorů, kteří se na pomoci podílejí. Přemýšlela jsem nad tím, jak zdravotníkům pomoci, tak mě napadlo, že jim udělat radost třeba minimálně tím, že jim něco přivezeme na zub a uvidí, takže na ně myslíme a jsme v tom s nima. No. Postupně vznikl systém, kdy se lidé pomocí formulářů hlásí s nabídkou konkrétní pomoci, kterou chtějí poskytnout. Společenství skoordinuje svoz a dobrovolníci poté objedou přihlášené přispěvatele. Já jezdím z Plesný, tam objedu lidi místní, potom jedu i do Lubů, jezdíme do Aše, do Krásný a pak tady po Chebu hlavně. Přispěvatelé, kteří pečou či nakupují nejrůznější pochutiny, získávají symbolickou odměnu v podobě takzvaných papírových metálů. Zdravotníci iniciativu vítají a je pro ně důležitou morální podporou. Je to jako pořád pro ně povzbuzení, je to velká radost. Dokonce jsme od nich dostali video zdravici minulý týden, tak to bylo jako dojemné. A je to vlastně jako jediná nějaká jako symbolická podpora, která s ním jako k ním zvenku přichází. Že? Zdravotníky vyrobit neumíme, noční sloužit prostě nemůžeme, mají z toho radost, vnímají to jako velmi pozitivně. Dobrý den, my bychom vám chtěli strašně moc poděkovat za to, co pro nás děláte. Kdy nám upečete, uvaříte, přivezete a my vám za to moc děkujeme. Není to samozřejmostí. Děkujeme. Děkujeme všem. A jak dlouho bude svoz jídla a drobných pozorností fungovat? No, tak to bude zapotřebí, nebo to bude zapotřebí. Že máme jako ty svoje konkrétní spojky v nemocnici a vždycky se ptáme, ještě je zájem a o co? Aby jsme je zase jako nepřesladili, tak dneska třeba tady jsou i jogurty, hodně teď lidi posílají ovoce, ořechy, na příští týden je nabídka nějakých řízečků, dokonce dneska česnečka, závitky, že už fakt jako lidi vaří prostě hotová jídla, takže dokud to bude zapotřebí a bude ta poptávka z nemocnice, tak bychom se chtěli nějak udržet. Chebští také rozvážejí pomoc do odběrových stanů či pro zdravotníky v léčebně Amika. Podobná skupina pomoci nemocnici funguje také v Sokolově. Organizátorům v Chebu se již ozvali dobrovolníci z Jihlavy s tím, že začnou s podobnou formou pomoci také ve svém regionu. Odkazy na jednotlivá společenství najdete v textové části reportáže. Přímo nad Bělehradskou ulicí na Vinohradech nechá Praha postavit novou lávku. Výsledná podoba se vybírala z desítky návrhů, které posuzoval Národní památkový ústav. Svým vzhledem by měla architektonicky zapadat do svého okolí. Tam bylo nejsložitější se vyrovnat s tím schodištěm. Ty předešlé návrhy vlastně hodně zasahovaly do toho to zdivo, které je tam z kyklopských kamenů, tak vlastně byly nějakým způsobem předělány nebo byly úplně nějaké části třeba odstraněny a tenhle návrh vlastně se s tímto vyrovnává a nezasahuje. Lávka spojující ulice Vencigova a u Zvonařky bude dlouhá 45 metrů a široká 4 metry. Využívat ji budou moci jak pěší, tak i cyklisté. Tato nadúrovňová komunikace zajistí větší bezpečnost zejména chodcům, kteří přecházejí rušnou Bělehradskou ulici. Tu lávku my jsme dlouhodobě prosazovali, protože jsme dostali žádosti od občanů. Chází tady občas, zaplať pánbůh, ne teda k nějakým nehodám faktickým, ale ke krizovým situacím určitě. Je tady úřad práce, jsou tady školy, čili chodí tady děti, chodí tady i handicapovaní lidé. Nová lávka zásadním způsobem zlepší propojení Nového Města a Vinohrad. S touto lávkou počítá i náš schválený cyklogenerál Prahy 2, protože dojde opravdu jako k fyzickému propojení cyklodopravy Vinohrad a Nuslí a Nového Města. V současné době je projekt ve fázi projednávání hotového konceptu dokumentace pro územní rozhodnutí u dotčených orgánů. V případě, že půjde vše podle plánu, stavba bude zahájena v druhé polovině příštího roku a potrvá 12 měsíců. Místním i ostatním Pražanům by měla sloužit už v roce 2023. David Vilček, Televize Praha.
Už nejen seniori, ale i lidé, kteří mají na starost děti do 3 let věku, budou od léta jezdit v tramvajích a autobusech v zóně 71 zdarma. Olomouc se tak připojí k městům, která tuto výjimku zavedla už dříve. Motivací bylo to, aby nemusel tento doprovod přemýšlet o tom, zda má v danou chvíli lístek, platební kartu a podobně, aby prostě mohl s dítětem, se kterým se potřebuje přepravit po Olomouci, jednoduše komfortně nastoupit, přepravit se jednu či více zastávek nebo projet celé město. V tomto případě pravidlo bude jednoduché. Jedno dítě rovná se jedna osoba doprovodu zdarma. Může to tedy být jeden z rodičů, ale i babička, dědeček nebo chůva. Důležitý bude pouze věk dítěte. V případě přepravní kontroly bude nutné potom prokázat věk dítěte, například občanským průkazem či pasem dítěte, nebo v podstatě jakoukoliv kartou, která prokáže věk. Může to být kartička pojištěnce, případně karta, kterou bude vydávat dopravní podnik. Bezplatné jízdné se zavede od 1. července. Většího dopadu této úpravy na rozpočet města se radnice neobává. Určitě nečekáme, že by se nám městská hromadná doprava zaplavila kočárky, protože to ani ty vozy jako takové neumožňují. Také nepopíráme, že často rodiče nebo i prarodiče jsou ti, kteří k přepravě malých dětí využívají individuální automobilovou dopravu a myslíme si, že je daleko lepší, když se budou přesouvat právě městskou hromadnou dopravou a nebudou zatěžovat už tak často složitou dopravní situaci ve městě. Zdarma v Olomouci cestují děti do 6 let věku. Držitelé průkazky ZTP a ZTPP. Od léta 2019 i seniori od 65 let. Pro ostatní stojí základní jízdenka 18 korun. Děti od 6 do 15 let zaplatí polovic. Projdete-li se v těchto dnech Valašsko-Mezeříčským parkem u zámku Kinských, pravděpodobně uslyšíte nad hlavami pronikavý zvuk pily. Mezeříčská radnice zahájila dvouletý projekt odborného ošetření téměř 200 stromů. Projekt je nyní ve fázi, dá se říct, začátku. Začala taková první etapa, která je teda spočívá v kácení těch rizikových stromů. A dále by se mělo potom v podstatě přistoupit k další, a to je výsadba, náhradní výsadby, které tady jsou. Mělo by tady být kolem 60 stromů nových a plus ještě nějakých 100 keřů. Stromy byly vlastně vytipovány na základě dendrologického posudku, který pro nás zpracovával pan inženýr Kovář, který je zároveň autorem vlastně celého projektu. 51 stromů odborníci doporučili smítit kvůli špatnému zdravotnímu stavu. Do poloviny letošního roku bude vysazeno 57 nových stromů a 98 vzrostlých keřů. Do konce roku 2023 bude v parku probíhat rozvojová péče o veškeré nové dřeviny. Biologický dozor nad průběhem prací provádí Miroslav Dvorský z Českého svazu ochránců přírody. V první fázi jsme ořezávali tady stromy, kde předpokládám, že vzhledem k tomu, že jsou tam velké dutiny, tam v nich hnízdí veverky. Hnízdí tady i sova, puštík obecný. Takže to jsou druhy, které začínají, třeba ta sova, puštík obecný začíná hnízdit mnohdy už v únoru. Tak abych vlastně tento strom se třeba nenechával až na konec těch prací. Mým úkolem je opravdu vyhledávat tady ty riziková místa, kde ptáci hnízdí tu veverky, a samozřejmě řešit případ od případu, jak vlastně postupovat, aby nějaké to narušení té přírody tady bylo minimální. Tady hnízdí desítky druhů ptáků, opravdu je to park, který je hodně osídlený, je to taková největší zelená oáza v prostřed města. A jsou tu krásné staré vzrostlé stromy se spoustou dutin. Jsou tu veverky právě, které mohou hnízdit a mít postavená hnízda právě v těch velkých koulích toho jmelí. Takže tam to potom musím ochránit a musím vědět, že prostě tam to hnízdo je, a musím upozornit toho, kdo to bude seřezávat, aby si dával pozor, a v případě, že tam prostě bude ta veverka hnízdit, tak to hnízdo tam ponechá. Všichni, kdo mají projekt na starosti, se pravidelně scházejí na kontrolních dnech. Realizace projektu se vyžádá částku 1 860 000 korun. Více než polovinu pokryje dotace z operačního programu Životní prostředí, zbývající náklady uhradí město z vlastního rozpočtu.
Prostor před českotřebovským krematoriem se tak trochu vrátil v čase. Autor petice, která vznikla, jak stojí v jejím textu na základě zděšení obyvatel lokality ze současného stavu parku, nám ukázal fotografii z 80. let minulého století. Tehdy se místním podařilo prosadit, aby byla zrealizována výsadba, která by zakryla budovu spalovny mrtvol. Podle Jiřího Kubínka na tuto skutečnost někteří činitelé zapomněli a rovněž prý nepochopili, k čemu by měl sloužit odbor životního prostředí, na jehož zřízení se v dobách svého působení na radnici podílel. Aby jsme měli někoho, kdo se o zeleň skutečně bude starat, kdo jí bude rozumět, ale hlavně kdo jí bude bránit. To znamená, že ne, že se udělá jeden posudek na pokácení stromu, ale že se udělá oponentní posudek a hlavně posudek bude směřovat k tomu, jak nejdéle zachránit ten strom, aby se na něj všichni mohli koukat, protože tak to dělají ve všech městech všude v celém civilizovaném světě. V civilizovaném světě se možná i ty největší přehmaty dají nějakým způsobem vyřešit, ačkoliv výsledek se nedostaví lusknutím prstů. V tomto případě došlo na schůzku mezi autorem petice a představiteli města. Myslím, že to jednání proběhlo velmi dobře, pochopili jsme oba dva, že stromy neslepíme, že neexistuje nic, co by vrátilo tu věc zpátky, tak jsme se dohodli na tom, což vlastně to zastupitelstvo odsouhlasilo, že bude vypracována jakási hodně okleštěná studie a ta bude potom naplněna. Město dá peníze na novou výsadbu, která bude velmi masivní. Počítáme s tím, že v prostranství před hřbitovem na podzim bude vysazeno téměř 200 stromů. Jestli to bude v říjnu nebo v listopadu, nejsem schopný samozřejmě v tomhle okamžiku říct. Nicméně s výsadbou se počítá, návrh rozpočtu byl připraven už v lednu, čili už v lednu jsme počítali s tím, že samozřejmě park u krematoria bude znovu osazen stromy. V letošním rozpočtu je na tyto práce vyhrazeno 200 tisíc korun. Plán výsadby celkově počítá s 51 novými stromy. Zastupitel města Aleš Spirman se domnívá, že zásahy na některých dřevinách nebyly provedeny v souladu s tím, jak bylo městem prezentováno a jak bylo uvedeno ve veřejně dostupných dokumentech. Vycházím z toho, a to byla i moje poslední otázka na jednání zastupitelstva, nebylo mi odpovězeno, zda bod číslo 51 nebo strom bříza bělokorá Betula pendula, která je označena ke kácení z důvodu kompozičně nevhodný, hlavní pohledová osa v kolizi s výstavbou brány, musela být skácena z bezpečnostních důvodů. Nemyslím si to. Rozhodnutí, která byla vydána, tedy nebyla vydána na základě projektové dokumentace ke stavebnímu řízení, ale na základě shledání orgánu státní správy. V tomto okamžiku se nám ohlásila Česká inspekce životního prostředí, která chce postup prací v parku před hřbitovem, před krematoriem prošetřit, což já vítám, protože to bude nestranný orgán. Výsledek šetření nebyl v době uzávěrky této reportáže znám. Turistické informační centrum Brno už léta zásobuje občany i turisty brožurami a knihami, které přibližují zajímavosti moravské metropole. Tato publikační činnost by se dala rozdělit do dvou kategorií. První jsou destinační tiskoviny, určeny k podpoře cestovního ruchu, které jsou k dispozici zdarma v několika jazycích. Úplně nejnovější destinační tiskovina se věnuje vodojemům na Žlutém kopci, protože to je památka, kterou jsme otevřeli v loňském roce a je opravdu turisticky navštěvovaná. A je to takové lákadlo. Druhou kategorií jsou knihy. Mezi nejnovější z nich patří například To je Brno po 100 letech nebo kniha Frčíme Brnem, věnovaná dětem. Zároveň také v loňském roce vyšel třetí díl autentického průvodce To je Brno. Ve spolupráci s Moravským zemským muzeem vznikla také Mářina kuchařka, která nechává netradičním způsobem nahlédnout do života brněnské osobnosti Leoše Janáčka. Jedná se o sbírku receptů, které zapisovala Janáčkova dlouholetá hospodyně. Kdyby tam byly jenom ty recepty samotné, ne, tak to asi nebude taková atrakce, ale ono je to zajímavé právě tím, že Mářa si mezi ty své recepty ještě zapisovala různé poznámky a komentáře k životě v Janáčkově rodině. Kuchařka obsahuje i recept na Janáčkovo oblíbené šípkové cukroví, dělané ze šípkové marmelády. Ten Janáček i sám zapisoval svým přátelům a ten jeho autograf toho receptu máme v té knížce taky. Další z knih zase nabízí možnost prohlédnout si zajímavé interiéry z pohodlí domova prostřednictvím fotografií. Nese název Interiér Design Guide a představuje 50 nejzajímavějších interiérů v Brně a na Jižní Moravě. Jsou to fotografie různých prostor, které jsou tematicky děleny podle jejich účelu. Najdeme zde například fotografie barů a kaváren, hotelů, kadeřnictví, obchodů, anebo muzeí a galerií.
Výtěžek z prodeje této publikace jde na charitativní účely. Brňané i turisté, kteří do metropole zavítají, mohou tiskoviny získat jak v infocentru pod Krokodýlem, tak v internetovém obchodě nebo ve stáncích Turistického informačního centra na brněnských akcích. V nabídce jsou kromě knih a brožur upomínkové předměty různých druhů. Kromě kategorie Čtí Brno je to například kategorie Nerozví Brno, a to jsou například porcelánové předměty. Jsou tam například hrnky pro kávu to go, kde jsou obrázky Venduly Chalánkové. Ten, kdo by se chtěl o Brně a jeho osobnostech dozvědět více anebo mít jen doma hezkou upomínku, má tedy rozhodně z čeho vybírat. Jana Holubová a Petr Hradský, Televize Brno 1.